Zdravím na maporové PUT Plans, jsou zpátky v GTA Online. Pokud by někdo nevěděl, co to PUT Plans vůbec jsou, tak jsou to takový kitky, který když sníte, tak vás změní na nějaký zvíře. Teďka to jsou bohužel jenom králíci, na nic jiného vás jednanci PUT Plans změnit nemůžou. Ale ještě předtím, než si ukážeme, kde vůbec najdete, tak připomínám, že pokud se ještě nedali odběr, tak ho tam můžete dát, nic vás to nestojí a mě to hodně pomůže, tak ho tam můžete dát a jdeme na video. Tyto PUT Plans můžete najít na těchto lokacích, máte je označený na téhle mapě. Vždycky tam jenom přijdete, dáte šipku doprava, tím to sníte, to už máte animaci a stane se z vás králí. V podstatě takhle můžete jenom běhat, nemůžete na někoho útočit, protože jste králík a NPCčka se vás bohužel ani nevšímají. Ale to dobrý třeba na vyprinkování kámoše. Pokud byste z toho chtěli zase odejít, tak stačí dát šipku doprava. Pokud vám to nebude fungovat, tak se musíte zabít. Nejjednodušší je, že spadnete z nějaké výšky nebo že vás srazí auto. Doufám, že vám tohle video nějak pomohlo a dozvěděli jste se třeba o nový věci v GTAčku. Určitě si s tím můžete na pár minut užít zábavu, takže doporučuji zkusit. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak se můžete stát členem. Pokud si koupíte vyšší členství, jak máte nějakou Kiss, Filda nebo Karim, tak vás zmíním ve videu. Můžete mi něco poslat přes tlačítko díky a my se uvidíme u dalšího videa.